Já mám pocit, že se mi ta pilotní škola nezapočítala, Kovis. Hej, fakt musí zatáčet tam, kam já? S dovolením. Co tam je, Čižborko? Tak, opravíme si auto. Hej, Kovis, nespí. Ten Tom, který to dohraje na 99, počkej. What the fuck? Jak to myslíš teďka, Megalodona, jak ten Tom, co to dohraje na 99%? Hej, co? Jsi zase rozbilo světlo? Jenom jsem se toho dotknul. Já tam asi ten armor dám, protože ano. Nechci mít poškozené auto, chci mít svoje opravené autíčko. Tak. Oprav. Jo, já tam mám armor. Aha, no to mám. Já se fakt stačí jenom takhle dotknout lehce plotu, ono se mi hned rozbije světlo, jo. To chceš. Tak, teď to... Já to jebu! Já to jebu! Tak jo. Tak, zaparkujem tady auto a jdem. No jak se budeš tvařit, když tam budeš mít 99% dokončení, no? Tak jo, tak jdeme zavodit, tak akorát jsem si mohl vzít na to lepší to, ne? Či tady se musím zapsat, jo. Tak, zapíš se, akorát jsem si mohl vzít jiné oblečení, že? Ale tak nevadí. Nebo budu převlečený, nebo poběžím tady v tom? A jo, jsem převlečený, dobré. Jasně, holding shift will increase your speed, but jasně, stamina. Ale já mám staminu dobrou, takže je to v cajku. Tak, jdem na to. Tak, plavno to mačkat, nebo to mám jenom držet? Asi jenom držet, že? Asi jenom držet, tak, plavem. Uhněte! Franklin plave. Tak vlastně v podstatě, pokud se mi to podaří dohrát na 100%, což si myslím, že asi podaří, proč by ne, tak to bude moje premiéra. Nikdy jsem GTAčko nedohral na 100%. Přejmě nikdy tady tyhle aktivity nebavily. Tak. Však držím shift, mám... Nemačka taky ne. No, stamina je naštěstí v tom, na maximum. Ale jako mohl bys plavat rychleji, co? Mohl bys plavat rychleji. Tak, pak budeme běžet nebo pojedeme na kole, no to uvidíme. Tak ten vrtulník nás tady sleduje. Aha, jo, jasně to je. Tak, hej, kam plaveš? Tady plav. Tady plav, Frankline, a utíkej. A utíkej. Tak jsem dal brýle a běžíme. Dělej, sprintuj. Ty teď máš celkem dobrý ten, ne? Tak pojď, tady zelené kolo. Tak pojď. Press cups sprinting, jasně. Mám ho držet nebo zmačnout? Jo. Jo, zmačknul jsem ho jenom musel. OK. Tak jej, Frankline. A to musím dojet první, abych to splnil? Kovis, co? Nebo... Kam se vůbec ztratil ten Kovis? Bo ho nic nenapsal. Kam teď jsem? Šlapej, šlapej, šlapej. Jo, a i shiftem to zrychluju, jasně. Mě baví, jak je ta stamina furt na maximum. Jako staminu mám sice na maximum, ale... jsem prostě pomalý. Nevím proč, jako... Já nevím už, jak rychlej mám. Těžko říct, ale je tu. Hm. Honí si na dopici, je to možné. Jako, já už nevím, jak, co mám dělat, abych jel rychleji. Tak. Kam mám sprintovat, tam mám sprintovat, OK. A najednou jsem první, jo? Tak to je zajímavé. Počkej, hold, press, start, stop, sprinting a... Jasně, shift držet. No tak poběžíme.
Takže takhle, to jsem nepochopil teďka, jak jsem se dostal na první místo, z ničeho nic. Tak pojď. Pojď, Franklin, běžíme. Už bychom to mohli doběhnout první, bychom to mohli. Tak, kde je Enyule? Tyjo, Kovďasek tady se mnou sedí, ale Enyule... Ale bez tak chrape v obyvaku nebo v pelíšku. Mala si dneska urvala někde venku drapek. Prostě má to zlomené do toho, do živého, tak je chudák z toho celá taková dneska. Jo, výhra! Je z toho taková smutná, no, dneska celý den. První místo, výborně. 1 z 8. Tak. Tak se napí. Tak, zvládl jsi to. Vidíš, Franklin, jak jsi šikovný. Počkej. Počkáme. Dobre. Je, auto se mi tady ukázalo. New Triathlon, jo? Takže to je... Jo, jich je tady víc. Jich je tady víc, jo? Tady je další. No, super. Vytvoříme kruh a vyvoláme Kovise. On tu fakt není, no. A nepsal něco, že někam si jde něco... Nepsal, že si jde něco zařídit, nebo tak? Počkej, já se... Kovis tady psal ten... Ne, naposled napsal 19.06. Ten most si už podletěl v jedné misi. To je, třeba si ten most podletěl v jedné misi, od té doby nenapsal vůbec nic. Tak usnul, a já si nevím. No asi jo, kdo ví. Kdo ví? OK. Tak co teď? Jsem tady. Na golf to už čas nemáme. No, co včil? Je ten vrtulník. A tam letí. Je, hele, mi se to auto opravilo. Super. Tak, nebo ho někdo znásilnil. A nebo mu zase vypadl internet. Já nevím, ten mořský, tyhle závody se mi teď zatím dělat nechcou. Tak, co se mi splnilo? 19, že by tohle, jo, hobby, jo, tohle jsem asi... Jo, 19, měl jsem 18, 19, super. 42 něčeho, jo. To bude zajímavé. Tak, fajn. Tady můžu koupit doky. No tak co dál teda? Co dál? Tady jsou ty offroad závody, parašuty máme. Tady nějaké sea race, stock race car. Já tak udělám tohle. Já udělám tady ten stock car race. Po cestě si zajedu, počkej, mám tady někde. Jo, tady, já si zajedu nejdřív sem. Nejdřív si zajedu pro auto. A pak si zajedu... Pak si zajedu na ten závod, to ještě stihnem. Sbírání dopisu, hej kamo, je půl, jo, to je ono, jo, sbírání dopisu, ale tak... To je, to necháme na příště, bo mám už jenom půl hoďky, takže to bych sebral tak 2-3 a... Sebral bych 2-3 a už bych musel končit, takže uděláme něco kratšího a dopisy si necháme na příště. No a když jsem se ptal na ten golf, jak to mám udělat, jestli to chcete na stream nebo na ten, nebo to udělat jako timelapse, tak to mi taky neodepsané odpověděl na to Kovis, nebo aspoň teda nevšiml jsem si, že by mi na to odpověděl. Hej, fakt mě zajímalo, co se s ním stalo. Cože najednou odešel. Tak snad se stihne do 8 nějak jako vzpamatovat a vrátit se. A když ne, no tak bohužel, tak se budeme muset podívat na záznam. Takže Kovisku, pokud koukáš ze záznamu, co se s tebou stalo, prosím tě, samozřejmě, že na stream. Dobře, no. Tak to bude jeden stream jenom o golfu, tyjo. Tam asi...
Jo, tam není. This vehicle can be, jo, aha, tohle auto nemůže být v garáži, jasně, bo to je my personal vehicle. Tak. Asi hraje na PS, fakt ne. Pokud se objeví u mě, tak, tak se ho zeptám. Jasně. Dobře, dobře, dobře. Tak, OK. Přemýšlím, které auto si vezmu. Tohle nebo ne? Vezmeme tady tohle. S tímhle jsme ještě nejeli, tak zkusíme tohle. Okilidoukili. Tak, fajn. Však aj ten, však tady není ani ten, ani roťák se tady už dlouho neukázal. Tak. Sorry, kamo, nechtěl jsem. Ježiš, oni tady... Hej, pomíjde celý gang tam. Strazil jsem jednoho a dopomí všichni. To je dobré. Nezavazej. Nezavazej, projíždím. U mě byl naposled ve středu a to jen chvíli. No já, když jsem streamoval v úterý, tak mě na streamu nebyl vůbec, bo rodiče zapomněli zaplatit internet. Já bych mohl zkusit zavolat borce, že? Takže neměl, mu nefungoval internet, ale to napsal na YouTube normálně přes data, přes mobil, že on mi dal vědět, že prostě na streamu nebude. Ježišmarja, to je pinda. No, takže prostě to dal o sobě vědět, takže to v pohodě. Proto minule byl Gas Station a ne GTAčku, které si vybral. Fajn, tak uvidíme, no jak. Co se, jako bez tak bude mít nějaký padný dům, jen tak bys odsud neodešel. Buď mu spadl internet, nebo, ale nevím. Fajn. Tak, jedem. Dovolením, projíždím. Tak, 3 kilometry daleko, jo, to je, Taky jsem mohl dát vědět, co? No, mohl no. Počkej, ale, ne, ale já mám pocit, že v ten den... Počkej, to bylo, jo, v úterý to bylo, ne, jak nefungoval Facebook a Instagram. Bo já jsem ti psal na ten, já jsem ti psal na Instagram, ale já mám pocit, že zrovna ten den to nefungovalo. Už jsem zpět, no. A kdyby jsi aspoň napsal, že jdeš pryč. Tak jen. No, přišel jsi o triatlon, splnil jsem jeden triatlon. Mně nic nepřišlo, no já vím, protože v úterý nefungoval... Protože v úterý nefungoval Instagram a Facebook. Já myslím roťáka, jo, roťáka myslíš, aha. Ten, jo, jinak ten má mladou roťák. No já vím, že mám mladou, ale... Tu já mám taky, vole. Já nevím, on to dva měsíce sušil, nebo 3 měsíce sušil, nebo jak dlouho. Tak teď to... 3 měsíce sušil, tak teďka to dohání asi, no. No a co jsi chtěl? No, jestli přijdeš na stream. Co je taky... Co je, tak jako mám přijet autem, nebo jako... Hej, však co je? Aha, musím být v autě, no, dobře, už to chápu. Tak, fajn. Budu to auto být opravené, nebo ne? Jo, budu. WTF, proč jste odstartovali dřív, než byl start? Co to bylo? Tak. OK, a jedem. A jedem. Jo. No a tohle auto, vytuněné to nemám, ale tak to asi nevadí. Očividně mám furt rychlejší auto, než oni ostatní. S dovolením, jedu. Jo, ona je přímo tady udělaná takhle trať. Tak to je super. To je super, že je tady takhle udělaná trať. 5 kol, jo. Super. Op, to se mi nepovedlo. Tak, fajn. 5 kol. To je super. Tak jsem zvědav, jestli dojedu někoho.
jestli dojedu někoho okolo, že se mi podaří někoho dojet. Ale asi no. No, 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 no. Pokud pojedu dobře, tak si myslím, že by se mi to mohlo povést. Tak jedem. Šlapni na to. A jestli nám zbyde čas, tak si to, tak si tohle auto, když už v něm jsem, tak si ho zajdu ještě vytunit. Když už tady v něm sedím. Když už jsem ho vytáhl na světlo světa. Tak, výborně. A, už dojíždím posledního. Už jsem dojel posledního. Čau kamo, jaké to je být, nechat se předjet okolo? No jo, ty máš takovou pomalou plečku. No jo, no, to je taky si vemu na, na závod také auto, že? Tady jsi nějaké stock cary nebo něco. A já tady jedu s takým sportovým. Mně se totiž byl telefon, takže jsem ani nemohl dát vědět. Jo, ty koukáš na tele, a to, to jsi nemohl najít nabíječku, nebo co? Z půl hodiny tady nebyl? A proč nekoukáš na počítači, proč koukáš na telefonu, prosím tě? Tak. Okay. To je co, blbe, jak vás předjedu znova, už jsem přejel druhého poslední kolo. Jedem. Tak. Super. No, easy závod. Jak máš na toto správné auto, tak je to easy závod. Tak. A vidíte, vidíte, já jsem vám říkal, že Makovis určitě padný důvod, proč, proč zmizel. Na počítači si pouští pečko. Jo. Dobře. Jupi! První místo, o dvě kola. OK. Já jsem to auto vyhrál, nebo? The Burger Station is now yours. Super, je to moje. To je fajn, ale... Já nechci přijít tady o tohle auto. Jak to mám teď udělat, abych tady to auto... Jak to mám dělat, abych o to auto nepřišel? Počítač, ten už jsem nezapol té doby, co jsem dohrál, ale na Vaka. No, no, to si pouštím na PSku, ať to mám na televizi. Hej, když si tohle auto převezu do garáže, zůstane mi nebo mi nezůstane? Jakoby... To je otázka, jestli se mi portne sem. A chcou to auto? Já ho asi ani nepotřebuju, ne? Můžeš to risknout a možná bude na policejní stanici. Tady tohle, že? Dobře, hele, tak já si vezmu tohle. Tohle převezu do garáže. Do Grove Street garáže. A pak se zkusím podívat k policejnímu tomu. Tak, jedem. Ale já neříkám, že to tak bude. No já vím, že to nevadí, tak já si ho když tak koupím znovu to auto. No, Ježíš Maria. Však co? Jo, piece of shit. Tak si to auto když tak koupím znovu, však to nevadí, ne? Tak, ale podle mě bude na policejní stanici. Dlouho se, jel, seděl jsem v něm celkem dlouho, jezdil jsem s ním dlouho, tak si myslím, že by to mohlo být. Až 5 kilometrů, než tam dojedem. Nemá to nějaké turbo nebo něco, jakože... Jakože nebo nějaký ten... Co jsem nechtěl... Jakože to nitro nebo něco, jako bombu tam totiž nějakou vidím, ale to se asi nedá aktivovat, co? To se asi nedá nějakým způsobem aktivovat. No, to je troubení. Zajímavé autíčko. Burger shot auto prostě, no. Si nevím, k čemu mi to je také auto, ale... Nic, jdu se chystat domů. Jasně, segro, v pohodě. A já se půjdu za 18 minut chystat do roboty. Tak, fajn, jedem. Tak uvidíme, no, jestli na té policejní stanici bude nebo ne. S dovolením. Tak.
Jako zajímavé auto, no hodně zajímavé. Hlavně je to originální auto, tohle nikdo jiný nemá. Jenom Franklin. Uni! To bylo tak tak. Lehce jsem ho škrtnul, ale v pohodě. Žijem. Žádné drama. Já vždycky nech se vykoktám, to je hrozné. Jasně, jak ti to utíká. Díky, Segro, měj se, ahoj. Nedal jsi přednost proti jedoucímu, tvoje zaplatil cenu nejvyšší. Za svoji blbost. Hej, to je husté, mi tady to auto zůstalo? Jakoby ten... Mě tu zůstal to moje personální... To personální auto tady zůstalo na tom samém místě? To je husté. To je husté. Tak fajn. OK. Ovchodě si ho můžeš koupit, mám pocit. No však já vím, teď to říkám. Počkej, jako myslíš co? Tady toho, tu ten Burger Shot? On ten race tam bude mít možná znova, ale s jiným polepeným vozidlem. Aha. No, tak já se teda zkusím zajet na tu policejní stanici, jestli tam bude to auto nebo ne. Já myslel to auto, co si vyhrál, tak schválně, já se podívám. Travel and Transport, počkej, ne, to jsou co, jo. No to je ten, starý, no, tu je nějaké polepené auto. Dvoudveřovky. Hledám, koukám, dívám se, to jsou motorky, takže tady to není. A v Legendary to taky nebude, ne, to bude buď... Musí to být jedině tady, hele, sorbem. All vehicles, tak tu je nějaké polepené auto, tu je druhé polepené auto. To je, ale tam to, co jsem vyhrál, tu není. Nebo ho tu aspoň nevidím. Hm, tak nic, já myslím, že jsem ho tam viděl. Jsi to asi spletl s tím jiným polepeným autem. Tak to je sranda, tak má tady ten klakson. Přesně takový nějaký podobný klakson z kamionu chci aj do medvěda. A prostě pojedeš, pojedeš, 1600 jsem dostal properties, jasně. Vydělalo nám to nějaké penízky, jako by to chtělo. Jo, a co ty nemovitosti, to se počítá do 100% nebo ne? Asi ne, co? Takže koupení nemovitosti. Rytlix hraje Need for Speed Arboat, nebo co to tam bylo, to jsem si nevšiml, jaké Need for Speedy, ale prostě Rytlix hraje Need for Speedy, ne, že by přišel na stream. On radši zahraje, on radši hraje Need for Speed. Nebudeš ho dělit, zavolal jsi? Jo, už asi dvakrát a... Počkej, a konfigurace toho auta? Tf. No, zkoušel jsem to asi dvakrát, Buffalo S, Sankin XL. Buffalo S? Co je Buffalo S? WTF? Proč mám? Proč se mi to policejní stanici dalo moje personální auto? Jako, to je dobrý bug. Jo, musíš jich mít 5 koupených. Aha. To je ale čurák. Jako kdo? WTF? Proč mi zmizlo? Mi zmizlo personální auto? Zvláštní. Kam mi zmizlo? Ke mně k baráku, ne? Ne. Úplně mi zmizlo. Já nemám tady personální auto. Tak. Nevadí, no. Nevadí. To je hacker, on si naduplikoval vozidla, jo, no. Jo, Řitlic. Hele, zkusím. A je jedno za kterou, a je jedno za kterou postavu ty nemovitosti koupím? Asi jo, že? Tak jdem kupovat nemovitosti. Tohle, to je co? To je 200 000 Downtown Cab, tak si koupíme Downtown Cab. A Pitchers si koupíme, super. Tak mu zavolej přes Disney, proč bych to dělal?
Aho, jsem hele, jak nechce přijít, tak ať nechodí, víš, jak jeho nutit nebudu. Jo, to se ti sčítá. Asi to spočítej. Tak mám, hele, mám jednu. Druhou, třetí. A ještě, počkej, a co mám? Jo, třetí tady, čtvrtá. No, takže mám čtyři, takže stačí koupit ještě jenom jednu. Stačí koupit ještě jednu. Tak, fajn, tak koupíme ten taxík. A bude to pro prdel. Ale stejně za 12 minut končím, takže už to nemá smysl. Takže už takové to, hej, pojď na stream, ne? A on ti řekne, no tak jo, a já pak přijdu, no nic, tak se mějte, já končím. Tak, super. Tak, fajné. Koupíme si teda taxíky. Budeme jezdit s těma zadarmo potom, ne? Dovolením. Tak. OK. Tak, podnikatel, niga podnikatel, tak. Náš hezký Franklin si koupil Downtown Cap. 555555, jasně. To je číslo. Furt je zamilovaný do Natálky, asi jo. Tak fajn. To by bylo. Byl tu od té doby? Já myslím, že ne. No u mě určitě ne. Tak, statistika, checklist. Jo, tady. To se zčetlo, tady. Miscelanou, tady toto se mi přidalo. Výborně, takže mám 5 teda nemovitostí. Celkově. Tak, jsme tu někde poblíž, co bychom ještě mohli zrobit, když jsme tady tak blízko. Tak jednou, dvakrát úterky. Jo no. Tak, fajné, tady teda nemám, hele, tu je jenom jeden závod nějaký. Triatlon. Hm. 150 milionů stojilo Santos Club, super. Se nevím, jak si na to mám vydělat, na to by jedině bych se musel tím, že? Akciema. To bych musel akciema. Tak, přemýšlím teda, co teď, ještě na těch posledních 10 minut. Co uděláme na těch posledních 10 minut? Ale koupíme ještě tohle, jo, to nemůžu koupit ani. Tohle ani nemůžu koupit, stojí to sice 10 milionů, ale koupit to nemůžu. To asi může koupit jenom Michael, že? Hele, už tady se mi odemklo nějaké auto, tak třeba tam bude to sportovní auto. Vždycky nás tu bylo kolem 8 a teď jsme tady většinou 4 a méně, jo, přesně tak. Jasně, dobrý, zase jenom uvítal, že to... Jo, no, to máš pravdu, vždycky tady bylo kolem těch 10 lidí tu bylo a teď s bídou jsou tady, vole, s bídou 5, jako ani ne to. Kolikrát je tady Kovis, třeba jenom Kovis a Segra, jo? Nebo jste tady jenom Kovis a ty Megalodone. No, jako málo kdy, no. Už je to... Nějak to umřelo to, no. A taky to je jeden z důvodů, proč teďka ty streamy tolik nehrotím a nestreamuju tak často, protože za prvé stejně je to tu mrtvé a jak nemám pro koho streamovat, tak to ani jako, víš jak. Jo, dělám to sice pro zábavu, ale zase když na to nikdo nečumí, tak to není, tak to si řeknu, že jako hej, tak proč to dělám, když nikdo nečumí? Tak. Aha, on se mi tady zase ukázal ten Sand King. No dobré, no. Dobré, tak ho tam nechám v té garáži. A já si to auto teda koupím znovu. A ještě na těch posledních... Těch posledních 10 minut udělám, že to autíčko si vytuním. Sakra, kde je? Tady. Zentorno. Zelené Zentorno. Tak. OK, zajedeme teda do garáže a zajedeme si to vytunit.
Jasně, bylo doročené do garáže, to mám radost. Teda... Teda ale já teď jsem taky takovej divný s těma streamama, nejsem aktivní včera, ani u té ušky jsem nebyl, no hamba, jo no, nebo já už taky nejsem moc aktivní. No strašné s váma. Ale tak se na to hromadně vyserem a bude klid. Ne, ono by to chtělo možná i nějakou jakoby pauzu, nebo jak by, no prostě, nebudu to teď tak hrotit. Prostě dva, tři streamy týdně. A dobré. Now's no, počkej, nic, že ne? Ne, no, že jo, řekla mi, že ne, mám pocit, že jo. Řekla, že ne, že jo. Počkej, zkusíme to znovu. Ne, nemůžeš. Tak si polí prdel. V klidu, každý chodí jak má čas a jak má náladu. Ani já poslední dobu nemám na streamy náladu, už to chce sluníčko. Jo, no, přesně tak, ono to je, i tím počasím to je udělané. Je to i tím počasím. Tak, máme tady zase zpátky svoje Zentorno. Tak si ho zajedem teda vytunit. Zajedem si ho vytunit a já se teda s váma rozloučím. A pokračování teda příště. No a příště, jak bude GTAčko, tak se pustíme do těch ústřižků. Já bych udělal ty ústřižky. A jak budu mít hotové ústřižky, tak bych se pustil na golf. A uděláme si nějaký golf. Pokud teda v nedělu si najdu čas, já teda nevím, jak je to s tím hokejem, takže uvidíme jako, ale pokud si v nedělu najdu čas, tak dáme teda ten car mechanic. Ale to samozřejmě vám dám vědět. Tak doufám, Galadone, že přijdeš na car mechanika. A budeš se dívat na záznam z toho gas stationu, co jsem hrál ve středu, nebo na to prcáš a prdíš. Tak, fajné. Protože říkám, tam už jsem vlastně jakoby gas station mám skoro dohrané, takže mi tam jde jenom o to vydělat peníze a koupit všechno. Tam jsem viděl, že tam je i nějaké to ruské kolo tam je a tak, takže a stojí to 15 000 a tak. Podle mě, jak máš ten rozvrh z pondělí, středa, pátek, kdyby si to udělal třeba jen tak z ničeho nic třeba ve středu jednou za týden, tak by se sem podle mě dostalo více lidí. Myslíš? A třeba tento týden jsem streamoval jenom úterý a dneska. Tady ten dáme. Jo, to akorát to může být stock rear, painted rear trim. Tak tohle, šasy. Počkej, jaký je rozdíl mezi tímhle a tímhle? No, dáme si tady barevnou samozřejmě, ale vytunit. Ježiš, to jsou výfuky. Ta karoura. To jsou výfuky, ty vole. No dáme si tady lakovaný výfuk. Stock a painted. Dobře, hud. Dáme si... Přemýšlím, kterou. Tady tenhle. Klaxon měnit nebudem, světla samozřejmě, neony nesmí chybět, tak počkej, kde to vidím, hot, yellow, golden, lime, green, tady, liver, jo to jsou pruhy, různé, o počkej, tady si můžu jít takhle, já si to můžu tady poté, zajímavé, Hodně zajímavé. Tak dáme si pruhy. Dáme si černé pruhy. Tak. Značku samozřejmě zlatou. Tak. Dáme tady. Racing green, ta nesmí chybět. Perleť dáme limetkovou. A... Jaká je ta? Jo, ta druhá barva je tady toto, že? Jasně.
to vypadá? To jsou i pneumatiky jsou takhle namalované, jo? Jaká barva by se k tomu hodila? Co oranžová? Orange, lim, yellow, gold. A žlutá? Žlutou nebo oranžovou na to dáme? Počkej, gold, tady orange. Ta oranžová vypadá hodně zajímavě s tou zelenou. Ne, dám tam tu limetkovou, tady tu. Tak, hezčí. Hnedka se na ty komentáře podívám. Rolke, jasně. Tak, střecha. Takhle, skirty. Takhle, spoiler. Zajímavý spoiler. Zajímavý, karbon, to je lakovaný. Hej, jo, ten, už to vypadá hodně zajímavě. A jo, dám si ho, to je takový, vypadá hodně zajímavě, tak si ho dáme. Stínidlo, jasně, převodovka, sportovní, turbo, kola, asi nechám, tady jsou celkem pěkné kola, tak ty nechám. Limuzínové okna a je to všechno, takže. Ale já už tak nějak hry moc nehraju, kromě Fortniteu, ani na youtubery moc nečučím, jediné co sleduju je wrestling, tak tam mám za týden 50 hodin a to je teprve v pátek. No všichni jsou na to zvyklí, že máš těch streamů víc, tak si řeknu dobrý, příště přijdu, ale kdyby si to udělal z ničeho nic a neoznámil by si to nějak více dopředu, tak by sem přišli, protože by si řekli, že neví, kdy se příště dostaví, tak přijdu radši hned, nebo aspoň u mě to tak bylo, na někoho jsem si díval furt, bez toho aniž bych ho sledoval, ale potom co jsem mu dal ten odběr, si říkal, podívám se, až to bude čas, nebo něco takového. Zajímavé, nevím, no, tak... Tak jako můžu to tak zkusit, že prostě dám stream bez oznámení. Jako klidně není problém, ale jako... Cokovic, mám to udělat tak, že nebudu oznamovat streamy a že prostě přijdu maximálně, že ho oznámím na příštím stream, jdeme tomu, že bude stream, že dneska, hele, dneska víš, že bude, dneska jsem řekl, že bude stream v nedělu. Tak takhle to stačí, nebo co? Chci slyšet názor více lidí. Volením, projíždím. Tak, a jsme tady. Hele, on tu zůstal stát? To je dobré, že to zůstalo stát. Tak, zaparkujem a je to. Aby sem vůbec někdo přišel, vole, no? Že zapomeneme na to, to je zase minus těch, co tě sledují aktivně. Tak jako ti, co mě sledují, a mají jakoby follow, tak jak zapnu stream, tak ono se to vždycky, tak vám přijde upozornění, ne, na mobil a tak, jestli teda máte aplikaci Twitchovou a tak. Nevím, hele, zatím to uvidíme, hele, třeba se to, třeba jak bude lepší počasí, jak bude třeba zase více teplo, jak to, tak podle mě lidi budou mít i víc náladu na to, nevím, netuším, kdo ví. Hele, bando, tak jo, tak já se teda s váma rozloučím, já se tady ještě tady takhle savenu, to už vy ale nevidíte, tak. Tak jo, bandičko moje, milovaná. Jsem rád, že jste tady byli. Ne každému mě třeba ne, no tak ty jsi nějak, nějaký divný, vole. Tak jo. Takže se teda, doufám, že se uvidíme v nedělu, že teda dorazíte v nedělu, někteří. No a... To a užijte si teda zbytek večera, já si jdu užít noční. Užijte si sobotu, no a uvidíme se teda v nedělu, pokud teda bude čas. Mějte se krásně, skládejte se básně, opicím zdar a čus.